Dobyvatel, první dobyvatel kosmu, který obletěl celou zeměkouli, byl Jurij Gagarin a stalo se to zrovna 12. dubna. Je to už, jestli to počítám správně, 62 roku. Já jsem umístil i na Facebook fotku toho jeho klukovského kukuče, kterým si získal celý svět, a poznámku, že tehdy jeho tvář jakoby symbolizovala úplně jiné nálady, úplně jiné naděje, než jaké souží dnešní svět. A já věřím, že kdo tu dobu pamatuje, že by dal za pravdu. Jurij Gagarin byl neuvěřitelný sympaťák, podnikl cestu, která nebyla prosta velkých rizik, to si řekněme na rovinu. Byla to východní velmoc, která dobila takto kosmos jako první, zdaleka ne, jen v případě prvního letu člověka do vesmíru. Připomeňme si, že první Sputnik také sovětské produkce, bylo provenience, a také Laika, první živočich pejsek, který létal ve vesmíru, byl ze Sovětského svazu. Mimochodem, když Sputnik dobyl vesmír poprvé v roce 57, tak ve Spojených státech to vyvolalo takový šok, že začali okamžitě velkou reformu amerického školství. Čím došlo, že ten velký pokrok, který Sovětský svaz činil od konce 20. a 30. roku, kdy dokonce jeden americký profesor napsal, že vítězství ve velké vlastenecké válce bylo z velké části zásluhou masového středoškolského a vysokoškolského vzdělání v Sovětském svazu. A já na to vzpomínám i ve velice osobním režimu. Jurij Gagarin vyletěl 12. dubna a pokud mi paměť nešálí, tak už 28. dubna vyrazil na první zahraniční návštěvu a byla to Praha, kterou navštívil. A já jsem tehdy shodou okolností byl šátkovat za pioníra. Bylo to v Rytířské ulici v tehdejším muzeu Klementa Gottwalda, dnes je tam spořitelné, jestli se nepletu. A věděli jsme, že v ten den Gagarin pojede Prahou otevřeným vozem. Václavské náměstí bylo nabito k prasknutí. A my jsme tam s mámou přišli, která byla se mnou na to šátkování pioníra. A já jsem tak smutně zíral dozad, jako malý kluk, bylo mi kolik, 9, se nepletu, tak jsem smutně koukal na záda dospělých lidí přede mnou a našel se tam takový dobrý muž, vysoký, ramenatý, který když viděl moje zoufalství, tak mě popad a posadil na ramena a já jsem to všechno sledoval z ptačí perspektivy. Byl to obrovský zážitek a Gagarin skutečně byl symbolem úplně jiné doby, než jaká tu je dnes. Ta doba voněla velkou nadějí, ta doba byla protchnuta masovým přesvědčením, že zítra bude lépe než dnes a pozítří ještě lépe než zítra. A ta doba to v podstatě potvrzovala, byť to mělo i svoje mouchy nebo dbany na kráse, nikdo je nepopírá. A tehdy dokonce, jak jsem to uvedl už na příkladu toho amerického školství a reformy, i západní, řekl bych, politická hemisféra musela více a více lavírovat vůči tomu, co se odehrávalo u nás. Vůči tomu, že jsme zlikvidovali bídu, nabídli jsme lidem mnohem spravedlivější život, začalo se masově řešit to, co v dřívějších dobách bylo odkládáno na neurčito. A skutečně byla doba velkých nadějí, to je, si myslím, nejvýstižnější. Takže připojďme si Jurije Gagarina jako člověka, který je opravdu skvělou tváří té doby velkých nadějí. A zkusme udělat všechno pro to, aby se vrátila doba velkých nadějí i v tomto století.